Krásný den, milí diváci. Dovolte, abych přivítala po pro mě docela dlouhé době našeho oblíbeného Míru Zelenku. Ahoj, Míro. Ahoj, dobrý den. My se dlouho neviděli. No. Teda já jsem tě dlouho neviděla, neslyšela. U mě tady na Polovce. No tady, no já mám to asi rok. To víc možná. No každopádně máme co dohánět. Já myslím, že máme dneska tolik témat, co probrat, viď? No to je vždycky. To se dá. Prosím tě, jak se máš? Jak se ti daří? A jak vnímáš společnost? No tak trošku vnímám u sebe zhoršený život, zdravotní stav. Už nevydržím rád tenis 3 hodiny, ale jenom 2 hodiny. Ale toho někomu může v mém věku připadat ještě furt dost dobrý. Já si myslím. Ale ta současná situace, no tak jako jednoduchý to není. No. To opravdu člověk se musí jako do určité míry ovládat, jo, aby tam nepouštěl ty emoce, tak já vždycky radím. Já prostě říkám, nesledujte nic. Já říkám, jo, sledujte, ale nepouštíte tam ty emoce. Nedávajte tomu emoci, je to prostě nějaká informace. Já si osobně myslím, že v takových 80% se tomu dá většinou i zasmát, jo, že to, co oni dokážou vymyslet. Ta Evropská unie, to prostě jsou... To jsou neuvěřitelné věci. Jo. Jenomže bohužel je to často i na účet, na náš účet, na účet no to je normálního člověka. Většinou. Nejen často bych řekl, že to, co vymýšlí teď všechny, ale tak já myslím, že to je právě úmysl. Že to není jako, já vždycky mě fascinuje to, jak lidi a v diskuzi a podobně, když se bavíme, jak si o nich myslí, jak jsou hloupí a neschopní. Naopak, teď mluvím o těch špičkách, nemluvím o takových, jako třeba naše vláda takový, jo, ale ty, co to řídějí, tak to opravdu jako nejsou hloupí lidi a vědí, co dělají. A musím konstatovat, že teda některé věci se jim opravdu daří. Že jo. Já dokonce říkám, že to s tím koronavirem byl svým způsobem majstrštyk. Jako to byl. Že jich to, jak dokázali prostě lidi zmanipulovat, zblbnout a ještě spoustu rozdělit, že jo. A hlavně ty následky potom. No. Já nevím, co je vlastně horší, jestli samotný proces, samotný průběh, anebo ty následky, že vlastně jsme ekonomicky hodně klesli a jsme zadlužený ještě víc, než jsme byli a obyčejný člověk to nějakým způsobem pocítí, protože prostě... životní úroveň jde dolů. No tak ono u toho koronaviru ještě spousta lidí jako si mysleli, že to je pro jejich dobro, tak jim přišlo, že ty peníze se dají obětovat, když to zachrání tolik životů. Že? Teď už je to daleko horší, že? Protože teď peníze utíkají úplně jinam. Jo. A není na důchody a takové věci. Právě. Jako mě, já se omlouvám, ale jako důchod se mi to úplně netrápí, protože nejsem tak odkázán na důchod, jo. Ale pro některý to je úplně hrozný, že ta inflace a to. Míro, a jak z toho ven? Máš ty nějaké osobní a celkové řešení? To no, se řekne lehce, viď? No, tak osobní řešení bych měl, ale aby bylo realizovatelné nějaký... Nemyslím jenom, jako, že jak jsi to vyřešil doma, ne, nemyslím, jako... Jako, aby bylo realizovatelné v téhle společnosti v nějaké rozumné době. Tam vidím jako problémy, že pokud se nestane něco z těch mnohokrát ohlašovaných mimořádných událostí, ale sluneční záblesk nebo mimozemšťaní a podobně, což bych úplně nevylučoval, jo, ale bez toho, a ono i s tím by to byl problém, jo, protože, jak já říkám, vždycky prostě žádný systém nemůže fungovat lépe, než jsou jeho jednotlivé prvky. Že jo. A dokud se nezměníme my, lidi, tak prostě tady žádný systém nemůže fungovat. Jo. Já samozřejmě si přeju volnou energii, antigravitaci, jo, ale vyřeší to. Nevyřeší. Budou, zase pokud to zůstane, tak se budou mít někteří ještě lépe, že jo. A jestli to ještě jde, teda, že ty už mají všechno. Ale tam je tam samozřejmě potřeba si uvědomit, že to, o čem jsem už několikrát mluvil, že u těch nahoře, jo, jak se třeba říkalo, tak tam,
tak tam necháme ty starý, ty už si nahrabali dost a už nebudou hrabat. Jo. Ale tam není závislost na penězích, ale závislost na přírůstku peněz. Jo. Jo, jim je jedno, že má na kontě 50 miliard, který nemůže nikdy pro sebe lepší účely využít. Jo. Ale potřebuje ještě tu další miliardu a nevadí mu, že kvůli tomu může milion lidí třeba. Jo. Ale tak to je jejich, jo. Problém je nás, že nejsme schopni prostě se jako dostat na tu vyšší úroveň. Že jo. Tych to je spousta lidí, kteří prostě to vůbec jako nechápou, že by mohli na sobě pracovat a když už jako to zaslechnou někde, tak aby si došli k závěru, že to jejich práce na sobě by mohla přispět celé tyhle společnosti. Jo. Tak to by byl takový první základní krok, pracovat na sobě, protože čím je člověk dál, tím je dál jeho rodina, celý jeho okolí. No, protože táhne ty ostatní za sebou v okolí. Že jo. To, ano. A pak si říkám, že mám někdy takový pocit, že se čeká na to, kdy každý z nás řekne a dost. Já už toho mám dost, s tím nesouhlasím, co se tady děje. A pokusím se nějakým způsobem buď se k někomu přidat, nebo dát najevo, že se mi to nelíbí. Já třeba někdy, když se dívám na televizní noviny, tak tam jsou ankety. Tážou si lidi na nějaké různé problémy, prostě ať je to teda zdražování, anebo malé důchody. A kolikrát ty lidi tak jenom kejvnou ramenama a řeknou, co můžeme dělat. A říkám, a to je přesně ten problém. Když každý řekneme, nám se to nelíbí, my s tím nesouhlasíme a dáme to najevo, prostě řekneme a dost. Možná na to se čeká? No, já si myslím, že problém zase, nechci furt jako všechno svádět na to, ale já si myslím, že to právě souvisí s tou neustálou manipulací. No právě, a z těch ovcí, těch oveček. Ale ty ovce jsou manipulovány k tomu, že nic nemůžou. Dobře, to je ta dlouhodobá manipulace. Dobře, a přesně se čeká na to, kdy každý si řekne, já už nechci být tou ovcí, tou ovečkou. No, to je ten problém, že, ale říkám, součástí té manipulace je, nic nemůžete. Jo? To, dobře, a my jsme se z toho vymanili. My víme, že to že tak můžem, není. Ano. Že můžeme. A my to musíme dostat mezi co největší počet lidí a přesvědčit je o tom. Protože říkám, jako ta téze, no ale já, co já jako jediný člověk můžu, že jo. Já všem říkám, ano, můžete. Práce se srdeční čakrou. Přesně. Můžete jako otevřít si srdeční čakru, působit tou otevřenou srdeční čakrou na rodinu, na své blízké a podobně. A pak je tady bod číslo 2, kde máme taky obrovský renonc, a to je, že se neumíme sjednotit. A když se sjednotíme, tak se brzo zase zevnitř rozvrátíme. No, pracovat i na tom, aby jsme byli schopni táhnout za jeden pro vás, nemyslíš? No to 100%, ale myslím si, že to ještě není i tak, že se rozvrátíme, jako jsme rozvráceni. Jo. To je další moment, jo. No. Ale nikdy. Stačí opravdu jenom pozorovat, jak se ti muži uprostřed nějaké skupiny baví a jak nechtějí každý ustoupit ze svého názoru. Ale znám i ženy. To taky, ale většinou teda politiku zatím no, dělají muži. No, jasně dělají muži, no. Tak až to budou víc žen, budu jedině ráda, ale to bude možná stejný problém. No ne, ale jak nejsou ochotní ustoupit a přijmout ještě názor druhých. Není to trochu... Ono problém s těma ženama je taky, že o jaké ženy se jedná, že jo. Pokud jdou do politiky ženy ala Clintonová, tak ty prostě nemají žádné nové energie, takže určitě. To potom... Tak já si vzpomněla muži, že většinou v těch jsou skupinách v politice, jsou hlavně no, muži. Teda. No, takže problém je, že se nejsme schopni se sjednotit, stáhnout za jeden pro vás a říct, my už máme všichni dost, takhle je to špatně, pojďme s tím něco dělat. No ale to je právě to, když já jsem se na tohle téma namluvil na všech různých fórech. Ale když člověk pozoruje tu scénu, tak se zakládají stále nové a nové strany a straničky a stále se to více rozplizává, že jo? A nejsou schopni se sjednotit. Jako. Přitom já si myslím, že a teď je to hrubý odhad, jo? Že kdyby se podařilo sjednotit v jednu stranu a získat pro tu stranu ty nespokojené lidi, tak dostane ve volbách 40%.
a bude sestavovat vládu. Jenom, ono se to podařilo už třeba v Bulharsku, už před lety a teď snad se to zase jako tímhle směrem směřuje, ale tady právě, já nevím, co to je za tu mentalitu, že každý chce být vedoucí. No, je to ta, no tak je to, já samozřejmě do určité míry vím, že to je ta, že moc je nejsilnější droga ve smíru, že jo, ale proč se to projevuje zrovna u nás, jako v Česku, možná i na Slovensku, já nevím, jo. Proč se to projevuje takové míře na takových jako zanedbatelných úrovní, jo. To. Ale říkám, já jsem to už během života zažil na takových, já to nemůžu říct jinak než jako blbostech, kdy ty lidi se dostali k takové funkci, jako je vedoucí na dětském táboře. Jo. A jak i naprosto hodnej, mírumlovnej kluk se změnil a chtěl najednou něco řídit a podobně. A přišlo mu líto, že to řídí někdo jiný. Že jo. Mně se zatím nestojí stále ještě ten určitý komplex toho, že jsme malí, že jsme vždycky byli někým ovládaný a že je to nějaký komplex, který tady máme? Já nevím, tak Maďaři ho nemají. Ale to jsou taky pohodáři, oni když mají dobré jídlo, tak jsou spokojenější než my. Nevím, ne, ale teď úplně vážně, my ten problém máme opravdu tady. Hlavně obrovský problém, hlavně tady v té naší kotlině. Ano. Je to tady hodně. Dokonce si myslím, a jsem k tomu neustále očkován, že na té Moravě jsou na tom lépe. To jsou. Tady je to hodně negativní. To je tam, kde taky jsem dostal SMS-ku nebo na WhatsAppu zprávu, že přidám peníze na založím nějaký investiční fond, jak ohradit Prahu a ty parkanty nepouštět ven. Jo, jo. No a vidíš tady nějaký světilko na konci tunelu, že se třeba tvoří něco na té druhé straně? Tak to vidím pořád, že jo, stále teda. Snažíme se, viď? Stále jsem ve styku, že jo, vidím, jak se ten okruh lidí, kteří se o ty věci zajímá, jak se stále rozšiřuje. Bohužel, teď nerad to říkám, ale je tu taky dost těch, co hlásají různé až občas různé věci a lidi jim uvěří, že to je jako těch vytvořit si takovou nějakou minisektu a podobně. To se daří docela úspěšně a ty lidi jsou potom závislí. Jo. Prodávají domy a odezdávají peníze svému guruovi. Jo. To bohužel se děje. No. Tak nebude to dobrá karma. To ne. Ale tam tak právě to není to světlo na konci tunelu. Ne, to není. Ale já jenom jsem říkal, tak to světlo spočívá v tom, že stále více lidí se o to zajímá. Že? A oni ty lidi, když se o to zajímají, tak pokud nejsou opravdu zmanipulováni do nějaké sekty, což většina není zase, abych to nepřeháněl, tak prostě se podívají na nějakou informaci a pak si podívají na jinou a teď si rozšiřují ten obzor, pak třeba se přiklonějí k tomu, co jim jako vyhovuje. Ale opravdu si myslím, že já to používám to svůj oblíbený fenomén a to je to morfogenické pole. Hmm. Tak to pozoruju, že prostě do toho morfogenického pole lidstva nebo v Česku a na Slovensku se opravdu tyhle informace dostávají. A že prostě i přijímají některé věci, které by přišly úplně nesmyslně, jako jsou třeba ty přisedlíci, jo? Že prostě to začínají se na to dívat normálně. Obzvlášť tady, když zjistí, že to pomáhá, že jo? Na rozdíl od prášku a podobných drog, jo? Které jsou do nich někdy docela pod tlakem, nějaký elektrošoky a takový. To jsou občas hrozný věci. Takže myslím, že díky tomu se to prostě dostává do povědomí těch lidí. I třeba například to se dostává, že si můžou toho přísedlíka odvést sami. Že jo? Že to zvládnou. Já už znám dost lidí, co to dělají.
což je jako úžasný, protože to, tak je to úplně normální, že řekl bych, většina až velká většina lidí se k tomu duchovnu dostává přes nějaké svoje problémy. Životní nebo zdravotní. Tak. Říkat, takhle to dál nejde, tak se začne zajímat o nějakou alternativu. No a někdy nakouknou a řeknou, a to je zajímavý, a už jsou chycený. Ty jsi řekl jednu nesmírně důležitou informaci, že hodně lidí si ty přísedlíky sami můžou odvést. Mm-hmm. Je dobrý ale si od někoho nechat pomoc, třeba ať je to archanděl Michael, který... Nemusí, ne. Sami? A oni vědí, kam to mají odvést? Protože oni se pak moc rádi vracejí. Já mám na stránkách mám meditaci, no tak to jo, a tam ty lidi navádíš. Takže když si to, ne, oni si to lidi pustějí a tam přesnej ten postup, jo, co mají dělat. No tak to jo. A daří se jim to, jo, takže. A to najdou, prosím tě, kde? U tebe na stránkách? Normálně na stránkách, no, Miroslav Zelenka. Ano, ano. Ale je to rubrika ke stažení a tam jsou meditace, no, takže to. Jak se přesně odvést no, všechny parazity tam, na sobě? Ono je tam hodně těch meditací, třeba jako když už jsme u toho tématu srdeční čakry, tak je tam meditace na srdeční čakru, jo, která pracuje hodně i s láskou k sobě a jako hodně lidí už si ji pochvaluje, že jo, takže. To určitě, ale my jsme se v zákulisí bavili o tom, že jsi už hodně přetížený, že těch případů je víc a víc a když se lidi naučí sami si to odvádět a bude se jim dařit a pak pomůžou celému svému okolí, tak jedině dobře. Já na to dělám semináře. A ty bys mi pořád práce dost. Já dělám semináře, že jo. No. Kde to učím? Kde se to můžou naučit? Kde ty lidi to naučím? A jsou tam vidět. Lidi, kteří třeba nikdy nic nedělali. Mm-hmm. No a během toho si odvedou přísedlíka. To je dobře. Ale promiň, já to nevěděla, tak takhle to chci trošku podpořit, aby... Jestli můžu jednu perličku. No určitě. Na jednom semináři, když ta jedna žena odváděla, tak říkala, že odvedla dva přísedlíky a jednu ruku. Co to? Prostě viděla ruku a ještě říká, že podle prstů poznala, čí to je. Jo. Nevím, to jsem se s tím nesetkal, ale... Ne, je to opravdu... A to byla nějaká nenechavá ruka, jo? Ne, ona nevěděla. Ne. Rozumím. Ale bylo to, jako je to někdy zajímavý. Já myslím, že máš tolik příběhů. No to jo. Své praxe. Ale říkám, že je zajímavé, jako když tam přijdou ty lidi na ten seminář a děláš si nějaký takový trochu odhad, jo? Mm. A pak tam přijde člověk, který si říkáš, no tak, jako nechci si někoho dotknout, ale takový starší, jo, trošku jako dědula. Říkáš si, no tak je tady, že jo. A pak on vychrlí takový věci, co všechno udělal, jako ho odved, jak to vidí dokonce. A to. Takže se to opravdu jako nikdy nedá odhadnout. No ale už je dost lidí, co si odvádějí sami přísedlíky. Určitě v té hromadě jich odvádějí daleko víc než já dohromady. Takže ještě chystám potom něco takovou akci, kdybych jako předal. Takhle to jsou semináře, na které se může přihlásit jako úplně každý, že jo? Mm-hmm. Což se taky děje. A tam co chci udělat jako do budoucna, ale jako v relativně krátkém čase, udělat seminář opravdu zaměřený jenom pro ty, co chtějí jako odvádět přísedlíky, jako pro ostatní lidi. Ne jeden, dva v rodině, ale... Že mám tam tu jednu dívku a ta řekla, že se to naučila, už odvedla 300. To je krása. No, to je, no. Ale oni neubejvají zase. Prosím tě, jak to řešíš u lidí, kteří řeknou, já vůbec nic nevidím, já nepoznám, že má někdo na sobě přisedlíka, ale rád bych ho odvedl, ale nic nevidím. No, tak ani necítím. Tohle je... Asi nejčastější otázka, viď? No, ČKD, často kladené dotazy. No tak to je velice častá otázka. No jak já na to odpovídám? Já na to odpovím jednoduše. Já když jsem v 92. začínal, tak jsem taky nic neviděl, necítil jsem žádné energie. No meditoval jsem a teď vidím a cítím. No. Takže protože, pracovat na tom. No tak jako... Tam to je ten věčný problém, nevím, jestli už jsem o tom tady nemluvil, ale věčný problém je v tom, že oni jsou ty jako senzibilní schopnosti.
předpokládá se, že to je něco vrozeného. Jo. Samozřejmě všichni máme různý talent. Jo. No ale když má člověk talent a nepracuje, tak se nic neděje. A když nemá tolik talentu a usilovně pracuje, tak se to naučí. To platí i ve sportu a platí to i v tomhle. Jenomže tady u tohle lidi nejsou připravení to chápat, jako že to je jako schopnost, která se rozvíjet a myslí si, buď to máš, nebo to nemáš. Takže já už jsem to tady určitě říkal, ale taková ta nejobvyklejší teda rozhovor spočívá v tom, říkám, a proč to neděláš? Třeba cokoliv. Jo. On řekl, no, já to neumím. A už to zkoušel? Ne. To je opravdu běžný průběh toho rozhovoru. Že lidi nevyzkoušej, protože si myslí, že ta oblast toho mimosmyslového vnímání a tak, že to je nějaká oblast jenom pro ty vyvolený. Ne, že to dokáže, když se snaží každý. Jo. Takže to je furt, stále se snažím přesvědčit lidi. Když to, a to ještě chci k tomu podotknout, že dneska jo, ten postup je daleko rychlejší než v tom 92. Protože už v tom morfogenickém poli to je. Ano. Tyhle ty věci, schopnost meditovat, to všechno tam je, pomáhá druhým. Že jo. Takže teď jsou na tom daleko lepší. Ale hlavně se do toho musí pustit. No. Tam je jeden věc, co jsem ještě nenašel, myslím, že jsem taky říkal, tady je jeden problém, že se tomu říká práce na sobě. A to práce už má takový negativní význam, jako že to je nějaká práce, dřina. Že jo. Je to bohužel, protože kdyby tahle společnost už byla na té správné úrovni celkově, no, tak by se lidi do práce těšili a bavila je. Tady se to bere jako, že jo, musím, abych uživil sebe a rodinu a tak. Jo. Takže to má trošku ten takový negativní zabarvení, ale už jsem o tom dlouho přemýšlel, mě nenapadlo, čím to nahradit. Jo. Asi nám fakt nezbude nic jiného, než opravdu pracovat na sobě. Tak já vždycky říkám, a z té práce se radovat, že děláme pokroky, to je přece zase pak obrovská radost, když vidíme, jak se nám léčí vztahy a mění se vztahy v rodině. Ale já jsem právě chtěla říct, že třeba někteří lidi, kteří opravdu jakoby nic nevidí, tak si můžou přivolat třeba bytost, jako je Archanděl Michal, on taky rád odvádí a je to jeho taková oblíbená činnost. A tak ze začátku můžou si nechat pomoct, spolupracovat s těma bytostma, nebo je Archanděl Azrael, že to je vyloženě bytost, která nedělá nic jiného, než vlastně převádí bytosti na druhý břeh a oni vědí, kam tu bytost mají dopravit. Kam s ní, že jo? Takže si můžou nechat i pomoct. Někým, kdo na to, to... Já si ještě furt myslím, ale no. že ta činnost je tak relativně jednoduchá, že to může dělat každý sám. Já vím, i bez ale někdy je dobrý si nechat pomoct, jo, už jenom určitě, proto, že oni vědí, kam ho odvést. No tak to se odvádí vždycky do barda, že jo? To v tom je, v tom návodu, v té meditaci je to popsané, takže... Tam... Prostě urob si sám říkáš, jo? No, určitě. Ne, to je právě to, co se snažím vždycky lidi přesvědčit, že jo, nespolehejte na nikoho, jo, odveďte cokoliv, teda léčte se, pouštíte si, tam mám taky léčebnou meditaci, že jo. Pracujte na sobě, nespolehejte na to, co vám kdo řekne, pracujte se šestou čakrou, otevřte si intuici, jo. Že to je taky velice důležitá věc. Jo. Moc důležitá že, věc. Že ty lidi pak se nemusí tápat. Že jo. Jenomže to je zase další věc. Jo. Když je učím na tom semináři třeba ty lidi, ty intuici, tak oni, ale protože to znám jo, podle sebe, jak já říkám, já mám výhodu proti některým těm gurům, že jsem začínal úplně z ničeho. Teda úplně ne, samozřejmě něco z minulých životů, ale v tom okamžiku, v tomhle životě jsem začal na sobě pracovat, takže všechno vím, jo, jak něco nefunguje, že to začne fungovat, někdy pak zafunguje úžasně a už to se nikdy neopakuje, protože přijde zase něco jiného, ale podstatný je přesvědčit ty lidi, že opravdu můžou hodně udělat sami. Rozhodně. Já trochu zase odskočím. Míro, všiml jsi si, že se zvýšila aktivita mimozemských civilizací? Tak, našich sousedů? Osobně jsem si to nevšiml, ale ze zpráv v těch alternativních webů. Že jo, tam a i často... v normálních médiích, normálně na novinkách, najdeš, kolik objektů, kde bylo spatřeno.
Co si o to myslíš? No, je to už konečně ta doba, která nám měla přijít? Já doufám, na kterou čekáme? Doufám, že jo. Ale protože přece jenom už jsem se několikrát ve svých optimistických vizích seknul, ale doufám, že teda jenom o nějaký časový údaj, ne spíš úplně. Jenom ten čas, víš? No. Ale tam je pořád otázka toho, když se člověk jako s někým tam nahoře povídá, že no tak ještě jste nedospěli, jo. My vám pomůžeme, ale když se podívejte, co děláte. To je... Na druhou stranu, na to, že se to už dostává do médií, do úplně těch nejklasických, toho největšího mainstreamu, to už je velký signál. Možná, že ten velký mainstream už si dělá takový zadní vrátka, že to bude muset obrátit. Ono to je i ve více oblastech. Že? I v komentování třeba té války na Ukrajině. Už to není tak jednostranný všechno. Že? Sice třeba s tou demonstrací, to teda jsem si říkal, jako, jestli mají zapotřebí takhle hloupě lhát, ty mainstreamy. No ne, tak jako prohlásit, že tam bylo několik tisíc lidí na tom Václaváku. To je a tam byly kolika? Desítky, stovky? Sto tisíc. Stovky, viď. Očití účastníci. Byl úplně plný Václavák. No, ale jako já bych chápal, kdyby napsali několik desít tisíc. Jo. A když napíšou několik tisíc, tak se můžou jedině zesměšnit. A ty jsi tam byl osobně? Ten nebyl, já jsem byl... Minule jsi byl osobně. No, teďko jsem nemohl, protože jsem měl seminář. A atmosféra je tam taková přející? No. Já jsem měl tentokrát, jsem měl v neděli seminář, takže jsem musel v sobotu už odjet, ale... No tam to bylo kouzelný, jsem tam byl poprvé. Já jsem říkal... Teď se bavíme o demonstraci Jindřicha Rajchla. Ne, já mluvím o té, co byla předtím. No, to dělal Vrábl. No. To ještě stará. Tak to bylo kouzelný v tom, že já jsem se obtížně teda prodral ze zprostřed Václaváku k muzeu. A teď jsem si tam posadil, jo, u muzea. A já jsem si vůbec nevšiml, co je za mnou. Jo. A tam měli za mnou vlajky Evropské unie. Jo. A teďko mě oslovila Česká televize. A říkala, proč jste tady? A oni čekali, že jsem tady jako za Evropskou unii, jako že jsem přišel podpořit Evropskou unii, protože jsem seděl pod těma vlajkama. Že jo? A když jsem jim řekl, jako jsem jim to vyvrátil, tak se znechuceně odvrátili. A nikde jsem se neobjevil. Kdybych býval řekl pro tu Českou televizi, že jo? Tak jsem byl, jakože, no přece jsem tady, abych odsoudil to, co se tady děje a propagoval Evropskou unii, tak jsem byl ve zprávách. Takhle jsem přišel o slávu. Krátkou slávu. Ale to jsme odbočili jenom od toho, že lžou tak hloupě. Kdyby napsali několik desíti tisíc, tak je to podcenění, ale několik tisíc. Jo. Když tam potom ještě je fotka, kde je plný Václavák, tak nevím, co z toho mají. No, ale... Ale my jsme se do toho dostali, že vlastně... A tam právě byli ty lidi, kteří řekli a dost, my už to takhle nechceme dál. O tom, jak jsme se bavili dneska na začátku. No, tak... Jen aby jich bylo dost, těch, co řeknou dost. A jen aby byly aspoň chvíli jednotní. Aspoň chvíli. To jednotní, no to jednotu, já nevím ještě, no. Jestli se to někomu podaří. Chtěl by to opravdu... nějakého silného, charismatického vůdce, nenastrčeného od temných sil, teda. Což taky není až tak jako úplně to, ale myslím, že i snad se teďko taky trochu daří, že uvěřili některé ty lidi, že není špatný si ty lidi prověřit. Jo. A teďko nemyslím, myslím od lidí senzibilních, kteří jsou schopni to vidět. Že jo. A ty je prověřuješ, viď? No, tak. Nenápadně. Nenápadně ne, tak oni mi ukážou fotku, řeknou jméno a já řeknu svůj názor, ale nenápadně je to spolehlivé. Někomu třeba ulevit nějakému celkem dobře našláplému politikovi nebo prostě někomu, kdo je na té druhé straně, třeba odvést nějakého přesedlíka u něj? No tak já... Jako... Je to dovoleno? Kým? Já tím tvým prostě... No, nemám žádný, o který by mě něco zakazoval. No, tak já bych tě zaměstnala, poslala bych tě na celý parlament. Na celou vládu. Ale tam to nemá smysl. Můžeš odvádět od rana do večera. Já vím, ale tam to nemá smysl. Tam přijde zase novej. A teď ještě otázka, jestli nebude ještě horší. Že?
Že to, tohle starého chytnul, ještě nebyl ve funkci třeba. Jo, jo, jo. Ne, no tak jako dělal jsem pár jako známých osobností, které tady samozřejmě logicky nebudu jmenovat. A i sportovcům, a vím, že to pomohlo třeba. Jo. Ale to dělám, oni to nevědí teda. Jen se jim prostě ulevilo. No, tak přestali mít nějaký ty zdravotní potíže, co měli předtím, ale nemůžu jako jednoznačně tvrdit, že to byla moje zásluha, nevím. No, to. Ale říkám, u těch moc se mi do toho nechce, protože tam ta šance, že chytí novýho přiselíka, je velice silná. Jo. Takže spíš jenom, když teda jsem požádán. Určitě. Míro, my jsme se tady bavili o jednotě. Teď nemyslím kop, ale myslím jednota, která nám tady v Čechách moc, moc chybí. Schopnost se sjednotit, schopnost spolupracovat. Přestože jsme každý svá osobnost. Máš ty na to nějaký recept pro nás, pro všechny? Co bys tak recept samozřejmě je, ale teď bychom museli chtít dodržovat. Že jo? To je otevřít si tu srdeční čakru. Že jo? Protože v okamžiku, když ti lidé mají otevřenou srdeční čakru, tak jsou schopni upozadit svoje, nepřesně řečeno, egoistické zájmy, že jo, prosazení se, protože vidí, že, když má někdo hodně otevřenou srdeční čakru, tak za tolik po tom prosazení se nestojí. Jo. To je. Ono není o co stát taky, že jo, ale... Takže si myslím, že je to hodně o tom. No. Já si můžu... Bych si dovolil připomnout ještě to, co jsme tady počali před 2 lety, myslím, nebo jak je to dlouho, ten generátor srdeční čakry. Jo. Takže jestli bych mohl připomenout, každou středu o 9 nebo o 10 je stále ještě. Stále ještě. No, někteří lidi to dělají, no. Tak je ta meditace na ten generátor lásky. Opět se to dá stáhnout u mě, nebo pustit z toho webu přímo. Jo. Takže bych požádal... To opravdu každou středu pravidelně, ano. Dovolená, nedovolená. No já určitě, ale dost lidí to dělá ještě. Že. Ale akorát, to je moc dobře. No akorát, že teda tenkrát to možná dělalo 10 tisíc, dneska to dělá třeba 500, nevím. A je to škoda, protože si myslím, že je to nejmocnější nástroj, proti kterému ty temné síly, ať tomu budem říkat jim jakkoliv, tak prostě nemají obranu. Oni ještě ke všemu, oni ani ty energie necítí. Jo. Takže to jde mimo mě. Jo. Takže oni můžou přijít do společnosti, kde jede ta energie srdeční čakry naplno a jich se to ani netkne. Že. Což má tu výhodu, že, to, že vlastně, když po ničem necítí, tak se proti tomu nemůžou ani nechtějí bránit. Je to něco podobného, jako když se zjistila ta radioaktivita, že jo. Nevěděli, že existuje, tak prostě tak se nebránili tomu ozáření a ty následky se projevily teda později. No. Teď my jsme vlastně v podstatě v srdci Evropy a je to náš úkol. No, je, no. Tak se održme. Každou středu v kolik hodin? Jsou 2:21 a 22:00. Je to tak udělané, aby ty, co ukládají děti, mohli meditovat a ty, co chodí brno spát, aby mohli od té 9. Já to dělám teda pravidelně, jsem se tam vynechal jednou nebo dvakrát. Že? Takže to je ten velký problém, prostě ta otázka toho sjednocení, ale nevím, na koho vložně apelovat, jo? Protože oni všichni si zakládají nějaké svoje pidi strany, že jo? A nechtějí se sjednotit, že přitom, říkám, ten potenciál je tady ohromný, že jo. Ale ono to opravdu vidět, to musí být u každého člověka, že jo. A já se dokážu představit, že všechny možné síly se snaží, aby jsme to právě neudělali, aby jsme poslední závěrečný krok k tomu vysvobození se z těch starých pout neudělali prostě. Když se někdo snaží sjednotit nějaká strana, tak se tam najednou najde nějaký rozeštvávač, ať fyzicky vždycky. Nebo energeticky, ano. A je dobrý aspoň o tom vědět. Třeba bychom tady nedávno měli pana Jindřicha Reichla a já jsem se ho ptala, jestli si uvědomuje, že vlastně vždycky se snaží ta druhá strana nasadit někoho, kdo je rozeštvé. A on říkal, no uvědomuju a máme to pěkně těžký. Udržet nějaký způsobem
částečně, no a taky Já na to mám samozřejmě svůj... A taky to ale i ty energetický rozeštvávači, ty temní rozeštvávači, kteří, když existuje nějaká skupinka dobře naladěných lidí a kteří se snaží něco vymyslet a vykonat, tak i ty energetičtí fungují. Bohužel, viď? Já říkám, tohle myšlenka, co teď řeknu, rozhodně není vůbec nová, ale já si myslím, že v téhle republice je skutečně hodně senzibilně nadaných žen, které by, já jsem to doporučoval vždycky, ale zatím ne, které by mohly fungovat u každé té skupiny. Jo? Protože tam v těch skupinách opravdu převažují lidi, kteří do toho jdou srdcem, kteří nechtějí prospěch a kteří to chtějí změnit. Jo? Ale kteří by si měli zajistit nějakou takovouhle sílu, která by jim filtrovala ty lidi, která by to poznala. Jo? A to je výborný nápad. No to je ta, která by poznala přímo, tenhle člověk, on nevypadá špatně, jo, ale jeho úmysly jsou jiný. Či takového nějakého senzibilku, vidí? Ano, to by bylo dobré, by měla každá ta skupina, no samozřejmě politické strany taky, že jo, a který by to odfiltrovali, že jo. Musel by mít jako nějakou důvěru, že jo, ale samozřejmě by to musel být člověk, který toho nechce zneužívat, no. Což nevím, že jsem o to několikrát by použil, požádán, ani nevím, jak bych to zneužíval. Že jo? Ale to právě bylo, protože tam nejde o to poznat, jaký ten člověk je, ale jde poznat, teda mělo by být schopnost poznat, zda nikdy v budoucnosti nebude schopen to zneužít. Jo? To právě bylo, taky si myslím, že jsem tady mluvil, jak to bylo v té Atlantidě, že jo? Tam měli systém vladař a knižka. Ano, přesně tak. A ta knižka schvalovala toho vladaře. A ta tam nepustila člověka, u kterého by kdykoliv hrozilo, že to nějak zneužije. Že? A to fungovalo ještě ve starém Egyptě přece. Že měl každý vladař svoji velekněžku, velekněze. No to právě kteří... tam už by to tolik nefungovalo, protože tam no, už byl ale... velekněz a ne velekněžky. Že? No, ale aspoň ta snaha byla ochránit tu skupinu to a toho vladaře. Ale tady právě to bylo dokonalý v tom, tady dokonalý, bylo to v tom, že tam je prostě ta harmonie jinových a jangových energií. Aha. Ten vládce jangové energie, ta kněžka jinové energie. Aha. A on se bez souhlasu té velekněžky, která taky byla nějakým způsobem připravována. To nebylo, že někdo ukázal, ty budeš velekněžka, jo. Na to se připravovali od dětství. Jistě. Jo, do dospělosti a pak to se připravovalo, já nevím, plácnu, 5-10 žen, že jo, a pak z nich ten, co to tam řídil, tak vybral tu, kterou si myslí, že by byla vhodná, ta nesměla zklamat. No. Tam právě nesměla potom pustit do funkce někoho, že jo. A on ten vladař, pokud byl tam puštěný zároveň i jako dobrý, že jo, v tom slova smyslu, že byl vytipovaný, tak on zase byl natolik chytrý a měl natolik otevřenou srdeční čakru, že se zase v těch důležitých otázkách chodil s tou velekněžkou, která byla nadaná tou intuicí, tak se s ním chodí radit. Že? Jenže tady je to postavený úplně na hlavu. Že? Tady je systém ne vládce knižka, ale systém vládce kněz. Že? To se pohřbilo vlastně. Jo? Potom po nějaký té katastrofě Atlantidy, kdy vlastně tam šlo o to přežít, že jo, takže tam byly potřeba hlavně ty jangové energie, že jo, pro zajištění toho potravy a přežití. No a pak bohužel už se to takhle svezlo a pak už to bylo jenom podle mě záměrně využito k manipulaci, že jo. Teď je otázka, kým, jestli se na tom podíleli některé ty mimozemské entity, jak se o nich mluví často, jako anunaci a podobně. Ale byli jsme hodně ovlivněni, no, hodně. Prostě genetický experimenty byly dělaný s lidstvem. Takže já jsem dokonce zažil, pomáhal jsem jedné ženě, která tady plácnu nějakou dobu, jo. Před 20 tisíci lety na té země byla, co by mimozemšťanka, a dělala tady s lidstvem ty genetické experimenty. O co jim šlo? Jakou rasu vlastně z nás udělat? Nebo jaký lidi z nás udělat? Údajně, já budu citovat a pak někdy řeknu k tomu svůj názor. Údajně
Tady bylo 22 civilizací, které s námi dělali genetické experimenty. A ne všichni měli jednotný cíl. Jo. Některé ty civilizace chtěli vybudovat třeba pro sebe nějaký vojáky, že jo. Potom je mohli klonovat, když už tak, jak je to ostatně v těch hvězdných válkách ukázáno, že jo. Někteří opravdu dělali genetické pokusy ve prospěch téhle rasy, no někteří si hráli, dělali výzkumy. To jako my děláme s myšma, tak oni dělali takhle ty pokusy s náma, že jo. Proto se i zkrátil ten věk lidského dožití, že proč dělali pokusy s krysama, že mají krátký reprodukční cyklus, že jo. Dokud jsme žili 750 let, že jo, tak to se, ty experimenty trvaly dlouho. Když to teď, když teda ve 40 může být babička snadno, že jo, tak vlastně se to daleko zrychlilo. Oni, co ty pokusy dělají, tak ty žijou, dejme tomu, těch 750 let. Že jo. Takže chtějí nějaký ty věci vidět. A jeden z těch taky věcí bylo získat odolnější bytost, než byl člověk toho zlatého věku, vůči těm reptiloidům. Že jo. Takže nám tam taky přimíchali trošku teda těch reptiloidních genů, aby jsme byli odolní. A teď je právě problém v tom, aby ta naše současná rasa, jo, která má tam tyhle ty geny odolnosti, a určité principy agrese, aby s tím postoupila na té spirále, na tu vyšší úroveň, kdy bude mít tam tu odolnost, jo, vůči těm agresivním teda nevím, životním útvarům, nebo jak bych to nazval, nebo bytostem, ale zároveň, aby měla otevřenou srdeční čakru. Jo. Že to je právě trošku ten problém, že ty, jak jsme se bavili, že předtím, že teď jsem četl velmi zajímavou věc, jak nějaký mimozemšťan, snad ze Zeta Reticuli nebo co, jak říká, že to, co u nás řeší člověk každý den, že oni by vůbec nezvládli vyřešit. Protože oni už mají tu civilizaci na takové úrovni, že tam v podstatě oni nemají co řešit, oni tam nemají konflikty. Jo. To, co my se hádáme každodenně o něco, tak to oni mají vyřešený a už to tam vůbec neřeší, takže oni nejsou vůbec jako připravení řešit nějaké věci, což jsou hodně konflikty. Jo. Takže jeden z těch genetických experimentů byl taky, že by si od nás některé geny vzali a zamontovali to do svého genomu, aby ještě uměli řešit problémy. Že? Tak je to tady zase na druhé straně, když se na to podíváme, my z toho hlediska, protože ten pohled na tu současnou situaci může být z mnoha různých hledisek, že jo? Ale z jednoho toho hlediska je, že jsme si teda vybrali dobrou tu dobu, jo? Kam jsme se inkarnovali, protože tady se dá udělat opravdu v té momentální situaci, tím nemyslím jako jenom dnešek, jo? Se dá udělat ohromný skok vývojový, který prostě třeba před 200 lety ani nešlo udělat. Jo? Tam se člověk narodil, třeba někde na tom venkově žil, jo, poslouchnu si pana faráře, pana učitele a to bylo všechno. Až to teď se dá opravdu, nebo nejen, že se dá, ale dělají lidi neuvěřitelné skoky, pokroky, odžívají si karmu. Jo. Přesně. Bohužel to někdy jako všichni nevědí, nebo nechápou. Vím o lidech, kteří ano, vím, co se mi děje, vím, že to není příjemný, že jo. Ale já vím proč. Protože jsem se choval nebo chovala v minulých životech tak a tak. Tak si to odžívám, tak jsem si to vybrala, že to si odžiju, aby ta příští inkarnace už byla jako hodně lepší. Že jo? Takže teď je to tady opravdu, je tu hodně lidí, kteří, bych řekl, je tu samozřejmě spousta těch neutrálních, jak bych tak řekl, jo? Nebo nevědomých a neutrálních, ale je tu hodně lidí, co si přišli odžít karmu, to je jedna skupina, a druhá, co k tomu přišla pomoct. Tady teďko v té době, aby jsme neopakovali Atlantidu nebo Řím, jo?
ta podobnost, vlastně něco viděl z konce Říma, tam ta podobnost je fakt neuvěřitelná. To prostě... Já mám pocit, že se teď všichni řeší něco a přišli si nějakým způsobem se očistit, že je v podstatě, že je to celoplošný, že těžko tady třeba do 10 let bude někdo, kdo si neřešil žádný osobní problém, žádné osobní karmické vazby. Myslím, že se to týká úplně všech. Ale s tím rozdílem, že někdo to žije vědomě, někdo ví, o co jde, ano, a tomu moc pomáhá, a někdo bohužel nevědomě, a což je velká přítěž. Hmm. Že mají lidi různý stavy a nevědí proč, viď? Já jsem si taky udělal takovou hypotézu. Nazval jsem to zakázaná filozofie, mm-hmm, smyslem života, jako to, co je zakázané. Smyslem života je být šťastnou a láskyplnou bytostí. Protože když se podíváš na všechny ty systémy, které ti říkají, jak má žít jako a proč, je tam někde buď šťastný, jo, pracuj, dři, pracuj na svém vývoji. Jo. Já nemám nic proti vývoji, to snad je pochopitelný, že se člověk má vyvíjet, ale smyslem života tady, v této naší 3D realitě, je být šťastnou a láskyplnou bytostí. Z jednoho z toho, nejme tomu toho nejnižšího zrnu, z druhého může být vývoj, třetí zkušenost a podobně. Ale na to se úplně zapomíná. Tam není vůbec nikde. Jo. To se nedočteš, že by bylo, že být šťastný je smysl tohohle života. A proč ne? Jo, všude je jenom utrpení. Že jo? To je, jak já jsem říkal, že je potřeba změnit náboženství utrpení v náboženství lásky. Jo? Teď mluvím o tom křesťanství. Že jo? Teď jsem byl někde na tom semináři a tam mi kamarád upozoril na jednu zvláštní věc, že tam byl Ježíš ne na kříži, ale sedící. V životě jsem to neviděl. Kristus, který sedí, jo. To bylo zajímavé. Jinak, a prej jsou 4 teda v Česku, jo. Jinak všichni jsou chudí, ukřižovaný. Jo. Ne, ale že to je prostě to náboženství utrpení, jo. A nakonec i ten buddhismus, který z pohledu těch reinkarnací, mm-hmm, ho můžeme zadit výše, jo. No tak ale zase... Já nejsem až takový znalec buddhismu, než to teda zjednoduším. Co je smyslem? Pracovat na to, abych už se nikdy neinkarnoval. Přesně tak. Ale proč ne na to být šťastný a lásky plný? Jo. Přitom se to nevylučuje. Že jo? Vůbec ne. Když budu pracovat na sobě, abych byl šťastný a lásky plný, tak zároveň sloužím svému vývoji. Že? Ale to je opravdu, když se podíváš na jakoukoliv ideologii náboženství. Nikde není smyslem být šťastný. Takže pojďme si to tak nastavit, buďme šťastný a láskyplný. Já ještě k tomu řeknu tu perličku jednu. Ano. Protože to, já mám takovou tu mantru i zhudebněnou. Já jsem láskyplná zářící bytost. Jo. A oni to lidi docela jako už znají a používají. A jedna žena mi napsala, že to šíří v kanceláři. Jo. A jak slyšela, jak někdo telefonuje, že jo, ta kolegyně telefonuje, pak práskla s tím, to jsou ale blbci. Ne, jsem láskyplná zářící bytost. Se opravila hned. Jo. No ale to je úžasný. Jako, jo. To právě, když to ty lidi jsou schopní, bys to byli schopni uvědomovat. A mnoho lidí jsou nešťastní, ne proto, že by jejich vnější stav... Stav okolností kolem něj byl tak hrozný, ale protože si to tak jako berou, že jo. Z takových tam prostě být, ale zase na druhou stranu, to jsem přesvědčen, já se omlouvám, že to furt opakuju, ale jsem přesvědčen opět, že to je dlouhodobá manipulace. Jo? Samozřejmě. Jo, to je ta církev tady, že jo, co říkala, no. Takže řekněme a dost. A dost, no. Pojďme do srdíčka, nazpátek, do lásky. Abych to ani možná nenazýval na zpátek. Ale... No, někteří se už tam dlouho nebyli. No, právě problém je v tom, že tady vlastně se ani ta láskyplnost moc jako neprosazuje. Já jsem slyšel, nebudu říkat jako odkaď, ale
bylo to na veletrhu v Brně a tam ta jedna razili jako rodiče nějakého kluka, s kterým jsem se znal, razili teorii, že doma se k sobě musí chovat jako dobře a veškerou negaci vychrlit na zákazníka. Tak to určitě zkrachovali. No nevím, já už jsem to dlouho nebyl, ale jako mě jenom fascinuje jako tohle, jako proč, tak to nemůžu se chovat dobře doma i s láskou k zákazníkovi. Tak bude firmu teda ještě neznat. Aby takhle no, oni to nehlásají. Likvidovala zákazníky. To byla informace, kterou samozřejmě neříkají zákazníkům. Míro, my tě moc děkujeme za rozhovor. Já taky děkuji. A připojujeme se ve středu moc rádi k tvé meditaci, k naší meditaci. Myslím, jako, že lidí, meditace jasně. Lidí. No tak podílela ses na to. No tak jsem to nemyslela. Jsem se ne, já vím, ale říkám, že na té tvorbě se tenkrát podívala nápadem. I tak. Měj se krásně. Taky.